vražda mladého muže a svědek. Zrovna se nad ním skláněl nějaký chlap. To jsem byl já. Tak co ode mě chcete, když jste měl všecko z první ruky? Který se pouští do pátrání na vlastní pěst. Po kom jsou tedy ty vajgly? Kdo tam kouřil? Dobře, nechte nám. Noc klavíristy. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.